až tam. Dívej se, až tam bude zaslán vzkaz, že jedno tělo jsou duše. Ty naše duše připoruše, trpěj a potřebuj. Takže co turné, máte před sebou poslední dva koncerty ze 20. Můžeš to nějak zhodnotit? No, díky bohu se mi to hodnotí dobře. Než ta šňůra začala, tak jsme z toho měli strach, ale nakonec by se dalo říct, že jsme řešili jenom dvě možnosti na té šňůře, že buď bylo vyprodáno, nebo v horším případě narváno. Ty lidi nám vlastně takhle dali takovou dobrou zpětnou vazbu, že to, co děláme, jako není úplná blbost. Let, to už je docela hodně. Mardy, neměl jsi nikdy chuť se na to vykašlat? Hodněkrát jsem měl takový třeba, když jedeš po třetím koncertě domů v dodávce, je třeba 4 hodiny ráno a víš, že budeš druhý den vstávat třeba v 7. No vlastně ten den, ne druhý den. Že to je něco jako když Homer Simpson chodil na denní a na noční, tak když se k tomu třeba ještě připojilo to, že se střelám s někým z kapely díky absolutní ztrátě energie ještě nepohod, tak takovýhle momenty byly, že jsem to chtěl zabalit, jo, ale trvalo to vždycky jen chvilku a pak se vyspíš a dáš si chvíli pauzu a pak zase cítíš, že to hraní je hrozně dobrá věc. A poměrně nedávno odešel váš basák, Main, pak se zase vrátil. Uvažovali jste o konci, nebo to nepřicházelo vůbec v úvahu? No měli jsme z toho, strašně nás to šokovalo, když nám to řekl. Já jsem takhle jednou šel po městě a nakládal jsem něco do auta. Přesně si to pamatuju všechno, co tam byl, jak mi zavolal a řekl mi, Hardy, asi budu muset skončit s hudbou. Tak to jsem byl z toho strašně, takový hrozný šok. No, to byla taková rána a pak jsme hnedka ten den v Pardubicích s bělýma členama šli do hospody a jsme to řešili a byli jsme z toho špatný, protože jsme na sebe navázaný za ty roky, co spolu hrajeme a nakonec jsme teda se nějak domluvili, že skončí, nahráli jsme desku a měli jsme dva basáky, který jezdili místo něj do té doby, než si někoho vybereme, vůbec nám to nedařilo, jako ty koncerty nebyly takový, jak jsme na to byli zvyklí. No pak on zase pak z ničeho nic zavolal, že se resetoval, že by se teda vrátil. Takže to dopadlo jako dobře.